Babičku, babičku druhou nám ukažte. Zatím ukaž babičku. Fotku možná, ale to tady, tady asi, jo, máš asi ne, možná to, fotky. Máš proti světlu, to tam asi možná moc nebude. No jo. Takhle vysoukám. Lukínku, ty jsi u babi, viď. Je s babičkou, babičko bude rozmazlovat. No jo. Už se na to těší. Zamávej mi. No, pověz tam něco podstatného, hezky tam řekni něco. No. Musíš víc. Všech stran ozývá. Ten brek z tohohle. Tak vypínám.